kuličky. Přes silnici za ruku. Nebudem si hrát na honinu. Dáme pozor, kde se auta ženou. Úkoly budete nosit, až půjdete do školy. Ale přeci vám dnes jeden dáme. Kde a jak přejít přes silnici? Všude to houká, samá auta. Jak to, že se nesrazí? Plavou podle rybích pravidel. A včely? I ty mají domluvu na létání. Všechno má svůj pořádek. A vagóny? Lidé je seřadí, každý na své koleji, jako stromy v aleji. Hra má taky svá pravidla. Panáček může skákat jen tam, kam smí. Lidé si domluvili jezdící a chodící pravidla. Platí ráno i večer. Značky jsou pro dospělé i pro děti. Podívej, tady jsi i ty. A kdyby nebyla pravidla? Počkat. Sami nesmíte do ulice. Ještě nevíte, jak vyznat se v té šlamastici. Nohy jezdí? Nejezdí. Pro ty jsou chodníky. Auta chodí? Nechodí. Pro ty jsou vozovky. Máme široké vozovky na vození a úzké chodníky na chození. Kdo je chodec? A to jsme všichni. Autům raději se vyhni. Chodit přece umí už i mrňata. Aby se lidem chodilo líp, dali si slib, že budou chodit napravo. Ví to i vodník, že každý chodník je pro chodce a kočárky. Hej hola, není pro hračky ani pro kola. Chodník chrání chodce. Někde je i zábradlí, aby chodci do silnice nespadli. Na zábradlí, ty. Slibme si, že to neuděláš ani ty. Povídám pohádku o zatoulaném kuřátku. Neposlechlo mámu a ztratilo se. Kudy cesta, nevíš, kose? Na silnici nechoď, kuřátko. Nemáš zpětné zrcátko. Tak dělej, prosím, kose. Moc to tu houká. Není tu máma, není tu louka. Už jsi zpátky? Obletěl jsem křižovatky. Kde nic, tu nic. Všude plno dálnic. Neboj, kuřátko. Cestu najdem, sakrátko. Silnice je silák nad siláky. Často užije i dopravní melu. Nebojí se do tmy, do tunelu. Kroutí se v kopcích a natáhne se v rovinách. Kudy cesta? Jak pomůžem kuřátku? Chodci si šlapou bezpečně nad silnicí. Z nadchodu uvidíš jako na dlani, jak auta se dole prohání. Známe nadchody, ale jsou i podchody. Tunely pod silnicí. Jsou pro lidi. Pro auta ne. Tam se vám nic nestane. Auta sem nemohou,
ženou se nad vámi oblohou. A kde nejsou nadchody ani podchody, jak na druhou stranu? Na to máme přechody. Pomůže nám zebra. Má pruhovaný kabátek. Natáhne hřbet od kraje do kraje, udělá most, aby vešlo ve známost, že tudy chodí chodci. Přechod to jsou vrátka pro lidi i pro zvířátka. Zebru to nebolí. A vás, děti, vás vede za ruku vždy cinky dospělí. Dobře se rozhlédnu na obě strany, za ruku držím se mámy. Ťap, ťapi, ťapi, přejdeme rovně silnici. Nekličkujeme jak zajíci. Na přechodu se neloudáme ani žádné divočení, nevážeme tkaničku ani necvrnkáme kuličku. Kde se vzala, tu se vzala, od někud se přimotala další silnice. Je tu zkrátka křižovatka, kde jsou na pozoru světla semaforu. Červená říká stůj, čekej. A zelená, můžeš, ale napřed rozhlédni se. Pravidla nejsou povidla. Na pořádek dozajista dává pozor policista. Kdo švindluje a podvádí, pokutou ho ochladí. Červená stát. Zelená rozhlédnout a jde se. Kdo je šedivý, řidiči ho nevidí, ale barvy křičí. Pozor, pozor, tady chodí děti přes silnici. Barevní pomocníci na bundě i na čepici. Nesmím do zamčených vrat za plot, kde hlídá pichlavý drak, ale kde si hrá? Nejraději na hřišti si skáču. Ale na silnici pláču. Zapište si za uši. Koloběžky a tříkolky, ty patří do školky. Balóny a provázky do parku na procházky. Už můžem, tak ruku a jde se. Lidé dobří, řekněte dětem, třeba už to ví, přes silnici převedou je dospělí. Ale nepřecházejí na červenou. Až zhasne, je to blik, vyskočí zelený trpaslík. Na přecházení potřebuješ hlavu, oči, uši, nohy a ruce. Ruce na držení. Bráška chodí do školy, přichází už sám. Já ještě nenosím úkoly, ale dnes už jeden mám. I vy ho máte. Přes silnici za ruku a pozor dáte. Takže už víme, že svět, svět je plný vody, země, zvířat. Svět je plný rostlin, hraček, lidí, věcí a o něm si budem povídat přeci. A kdy? A kdy? Zase příště, znova. Teď vypněte nás, prosím, ať nebolí vás hlava.